bože, tohle hraničí s mučením. Tyhle železniční tratě patří k nejnáročnějším na této planetě. Jako kdyby mě do žaludku píchali jehlou. Lidé po nich projíždějí těmi nejdrsnějšími prostředími. Žádný vlak se nedostal dále na sever než tento. Překonávají ty nejnáročnější technické výzvy. Je tady vlak. Nevím, jak byste to bez něho dělali. Tyto vlaky jsou důležitým spojením s komunitami. Lidé žijí podél kolejí a ty jsou jejich jediným spojením se světem. Udržují hospodářství. Nikdy jsem neviděl na jednom místě tolik okurek. A dokonce mění chod dějin. Tato trať dodává zemi pocit jednoty. Tohle jsou drsné vlaky světa. Prima uvádí nejdrsnější vlaky světa. Indie. Jsem na epické cestě napříč jednou z největších železničních sítí světa. V 19. století ji vybudovali Britové, aby mohli rozvážet po zemi vojáky a materiál. Jejich vlaky nakonec o století později sehrály roli v získání nezávislosti této země. Indické tratě patří k nejdelším a nejstarším na světě. Cestování vlakem už nemůže být drsnější. Tohle jsou drsné vlaky Indie. Indie je sedmá největší země na světě s více než 1 miliardou a 200 miliony obyvatel. Je také proslavená svým obchodním a kulturním. Je to oblast historických obchodních cest a obrovských říší. Indie je známá svým železničním systémem, vybudovaným Brity, ale cestování vlakem zde není britské. V indických vlacích jízdenka sedadlo nezaručuje. Vzdát se svého místa ve prospěch starší osoby by se slušelo, kdybyste nějaké místo měli. A bezpečnost vzbuzuje velké obavy, když jedinou částí vašeho těla ve vlaku jsou ruce. Vlaky a nádraží jsou tady naprosto přeplněné, dokonce i podle indických standardů, a v období monzunů v nich teplota může dosáhnout až 50 stupňů Celsia. Je tady horko. Každý den zde v Indii cestuje 9 000 pravidelnými vlaky neuvěřitelných 18 milionů lidí. Indická železniční síť je po americké, čínské a ruské čtvrtá největší na světě. První linku v Indii Britové vybudovali v roce 1858 za účelem rozšíření svého vlivu v zemi. Po získání nezávislosti v roce 1947 se železnice stala státním podnikem. Během své cesty napříč Indií se budu zajímat o boj za nezávislost, který země vedla, a o roli, jakou v něm hrála železnice. Moje cesta začíná ve městě Muzaffarpur v Biháru, kde nasednu na lokálku na Motihari, abych se dozvěděl něco o Gandhiho první antikoloniální kampani. Potom zamířím do Laknou, kde oslavím Ramadán s místními muslimy. Odtud se vydám do Dillí, abych se poučil o indické minulosti. Moje cesta bude pokračovat do Amritsaru, po trati, která byla během dělení Indie svědkem masakru tisíců lidí. Nakonec uniknu horku a po cestě z Kangri do Joginder-Nagaru zamířím do Himaláje. Své putování začínám ve městě Muzaffarpur v Biháru, což je nejvýchodnější region Indie. Bihár je 12. největší indický stát a 3. největší, pokud jde o počet obyvatel. Stát Bihár má 100 milionů obyvatel. Vždycky jsem chtěl vidět, jak to vypadá. 85% lidí žije na venkově a z nich je 60% mladších 25 let, což je nejvíc v Indii. Jak tady projdu? Kvůli rozšířené chudobě, před kterou není úniku, skorumpovaným politikům a systému kast, ve kterém se zachovaly prvky středověkých krutostí, býval Bihár symbolem toho nejhoršího v Indii. Avšak věci se mění a Bihár má jeden z nejvyšších přírůstků obyvatel v zemi. Mockrát děkuju. Přeju hezký den. Přijel jsem na jediné nádraží ve městě, abych nastoupil do lokálky do Motihari. Nádraží patří mezi 100 největších stanic indických železnic. Páni, tady je lidí. Tohle je místní vlak do Motihari a lístky na něj se neprodávají předem.
A tak předpokládám, že všichni tady čekáme na stejný vlak. Doufám, že v něm bude místo pro všechny. Za hodinu jsem se dostal teprve sem a můj vlak odjíždí za půl hodiny. Nevypadá to moc nadějně. Počkat, netlačte se. Přestaňte se tlačit, člověče, nechte toho. Tak jo, potřebuju jeden. Dám jen napřed. Motihary? Ne, čekám ve frontě už hodinu a půl. Ne dva, jenom já jsem sám. Fronta? Ach bože, čekal jsem ve špatné frontě. Hodinu a půl jsem čekal ve špatné frontě. Dobře, moc děkuju. Děkuju, promiňte. Tak jo, mám lístek a nerozumím tomu. Kde nástup ještě do Motihary? Tudy? Dobře, moc děkuju. Jsem mokrý. Nástupiště Motihary? Motihary. Tady? Dobře. Jedete do Motihary? Ne, tam se nevejdu v žádném případě. Kde je vlak do Motihary? Tamhle. Tudy je to do města. Kde je nástupiště? Musíte jet jiným vlakem. Díky moc. Můj bože. Nevím, co se děje. Kam mám jít? Je to zmatek. Ještě jsem ani nevyjel a už mám pocit, že jsem na drsné cestě. Tohle bude správné nástupiště, aspoň mi to řekli. Přeji mi šťastnou cestu. Celou tu dobu jsem čekal ve frontě. Běhal jsem po různých nástupištích a pořád nevím, kde ten vlak je. Super zpoždění. A teď se mi chce čůrat. Je mi horko a potřebuju najít záchod. Tohle je určitě první. Nechápu, proč je otevřený. Počítám, že bude napůl soukromý. Kde je umyvadlo? Uběhly víc než 3 hodiny a vlak stále nikde. Když konečně přijíždí, zastavuje na úplně jiném nástupišti, než jsem byl informován. Promiňte, mluvíte anglicky? Ano. Je tohle vlak do Motihary? Ano, tenhle vlak tam jede. Proč nikam nedají nějakou ceduli nebo jízdní řád? Někde musí být nějaký jízdní řád, ale musíte poslouchat hlášení. Důležitá jsou hlášení. Ano, dobře, v pořádku. Moc děkuju. To je systém. Zdravím. Konečně jsem se dostal do svého prvního vlaku z Muzaffarpuru do Motihary. Cesta může začít. Vlaky jsou pro většinu populace jedním z nejlevnějších způsobů cestování do rušných indických měst za prací i za zábavou. Je léto a tak mnoho pasažérů jsou migranti za prací, ale hodně dalších je na dovolené. Teploty mohou dosahovat až 50 stupňů Celsia, což je ubíjející, ale aspoň nestojím. Byla to práce dostat se do toho vlaku. Je to chaos. To cestování je drsné. A pro některé lidi je to každodenní rutina. Musí být vážně odolní. Vážně s nimi soucítím. Podívejte se, jak jsou vyčerpaní. Spí, kde to jde. Stojím, protože je to lepší pro můj krk a záda. Ty sedadla. Je to vždycky tak drsné? Někdy velmi přeplněno, velmi horko, velké zpoždění. Přesně tohle je moje zkušenost. Je horko, přeplněno, žádné sedadlo a velké zpoždění. Ano, někdy hodina, 2, 3, 5 hodin zpoždění. Můj bože, čekáte 5 hodin na nástupišti? Vlak zastavil a vypadá to, že přistupuje víc lidí, než jich vystupuje. Tak to by mohlo být zajímavé. Možná jsme už ztratili nějaká zavazadla. Zůstanu stát.
Budí toho člověka, koukejte. Říkají mu, že zabírá sedadla, ty nejlepší. Sedadla. Nejlepší sedadla. Prany, ano, chci prany. A to je voda. Pranivala je prodavač vody. Kolik? 20? Dobře, v pořádku. Tohle je velmi dobrý tip. Vezměte si sebou vodu v láhvi. Nemusí se vám podařit ji tady koupit. Je tady velmi, velmi horko. Vyprázdníte tu láhev na jeden zátah. Takové je tady horko. Další skvělou věcí na indických železnicích jsou prodavači jídla, kteří naskakují a vyskakují v jednotlivých stanicích. Kolik? Snažím se spočítat, kolik to stojí. Není to ani 5 centů. Okurka přinesená vám až do vlaku. Dobrá. Ty skvělé toalety ve vlaku. Mají zde také západní toalety. Jsou zde 2 typy, ale i když mojí první reakcí bylo, tady ani nemají západní záchody, tyto jsou ve skutečnosti pro vlaky hygieničtější, protože jsou bezdotykové a lidé se do nich snáze trefí, zatímco do těch západních ne. Vlak sebou hází a lidem je to jedno. Nevědí, jak to mají udělat, jak na to jít. Tohle je lepší. Jednoduché, čistší. V Biháru jsou horká léta a studené zimy. Je to většinou rovinatá země s úrodnou půdou, která se výborně hodí pro zemědělství. Bihár je vnitrozemský stát s několika řekami, které jim protékají od severu na jih a vlévají se do Gangy. Tyto řeky při záplavách přinášejí do oblasti úrodnou půdu. V prvních letech po získání nezávislosti Bihár zaostával za ostatními indickými státy, pokud jde o sociální a hospodářský rozvoj. Avšak za koloniální éry úrodná půda, voda a pracovní síla Biháru přitahovala cizí imperialisty, například Holanďany a Brity, kteří těchto zdrojů dokázali využít. Řeknu vám, že to bylo tvrdé, ale lidi byli vstřícní a to pak je něco jiného. Kdykoliv jste na nějakém méně bohatém místě, místní lidé vám říkají, všechno, co máme, je vaše a to je velmi příjemné. V roce 1866 byla oblast Champaranu začleněna do Biháru a Motihari se stalo jejím správním střediskem. Za éry Britů Motihari vzkvétalo, když rolníci byli přinuceni na svých polích sít indigo pro textilie. Když se železniční tratě rozběhly po celé Indii, nádraží v Motihari se stalo důležitým střediskem pro dopravu indigového barviva. Během boje za nezávislost se Motihari stalo místem, kde Mahatma Gandhi v roce 1917 zahájil svou kampaň proti kolonialismu. Když Gandhi přijel vlakem do Motihari, vrátil se právě z Jižní Afriky. Gandhiho památník? V rasistické Jižní Africe ho bílý průvodčí vyhodil z vagónu pouze pro bílé. To bylo Gandhiho první protiimperialistické probuzení. Základní kámen tohoto Gandhiova pomníku na památku jeho boje proti zvěrstvům britských plantážníků vůči chudým rolníkům z Motihari byl položen 10. června 1972. Setkávám se s historikem Debapriou Mukharajím, abych se o Gandhiho roli dozvěděl víc. V 19. století, když Indii vládli Britové, se rozvíjel průmysl, textilní průmysl, například v Manchesteru, ale i jinde v Evropě.
Tyto textilky potřebovaly indigo a shledali, že tato oblast je pro jeho pěstování ideální. Přinutili tedy zdejší zemědělce, aby na nejméně 20% své půdy zaseli indigo. Zemědělci čelili těžkostem, protože pěstování indiga bylo velmi náročné na čas a velmi drahé. Za jejich tvrdou práci jim Britové dávali jen velmi nízkou odměnu. Gandhi se právě vrátil z jižní Afriky, kde získal reputaci bojovníka proti rasismu. Vůdci zemědělců ho oslovili, aby přijel do Motahary. Když přijel vlakem, vítali ho tisíce rolníků. Britským vládcům se jeho přítomnost nezamlouvala, a tak ho okamžitě vyzvali, aby nejbližším možným vlakem zase odjel. Gandhi jejich příkaz odmítl splnit a ocitl se před soudem, kde prohlásil, že neodjede, dokud nebudou požadavky rolníků, kteří ho požádali o pomoc, splněny. Tlak místních rolníků a občanů rostl a soud nakonec musel zareagovat pozitivně a povolil Gandhimu v tomto obvodu zůstat. A on si vzal od zemědělců všechna jejich prohlášení a předložil je vládě. Britská vláda tyto jejich žádosti posoudila a pěstování indiga zastavila. Byl to první úspěch Gandhiho nenásilného hnutí. Během svého boje za nezávislost Gandhi projel vlakem celou zemi a vždycky cestoval třetí třídou. Díky tomu jsou ta nejnižší, nejhorší, nejméně pohodlná oddělení dosud známá pod názvem Gandhiho třída. Z Motihary pokračuju ve své cestě vlakem do Laknou, v Uttar Pradeshi, kde se přidám k indickým muslimům slavícím Ramadán. Doufal jsem, že seženu místo, ale to je zhola nemožné. Nadspanější vlak jsem ještě nikdy neviděl. Mám štěstí, že jsem se do něho vůbec dostal. Podívejte se, jak stojím, na ty kluky. Dole jsou děvčata a moje paže slouží jako police pro batoh. Takhle to vypadá. Bože, není tady naprosto žádné místo. Je to téměř neskutečné, prostě všude i u stropu je narváno. Dovolíte? Potřebuju pomoc. Pro batoh tu není místo. Vedle sebe mám člověka s vodou. Na druhé straně mám člověka s chipsy. Jak tudy může někdo projít? Co dělat? Co dělat? Tohle je bitva prodavačů, kteří se snaží dělat svou práci. Neuvěřitelné. Našel jsem sedadlo. Kousek sedadla. Pro jednu půlku zadnice. Je to dobré. Je to tady vážně dobré. Indické železnice nevybudovali Britové proto, aby Indům usnadnili cestování, ale spíš kvůli větší mobilitě svých vojáků a kvůli efektivní dopravě surovin expandujícímu hospodářství impéria. Britové zavedli v Indii železnici pouze rok po velké vzpouře v roce 1857, ale Gandhi ty stejné železnice využil pro antikoloniální kampaň za sjednocení Indie. Je v tom zajímavá dichotomie, protože vědomá rostoucích požadavků na místo v tomhle vlaku a nechává lidi stále nastupovat. Tyto vagony jsou ještě od Britů a za tu dobu ještě nebyly vůbec modernizovány. A všichni ti ubožáci nemají jinou možnost, než si kupovat levné jízdenky. Nic jiného si dovolit nemohou, jsou na tom závislí. Bylo by dobré, kdyby modernizaci a údržbě věnovali trochu víc pozornosti. Aspoň, aby ty vagony působily dojmem, že jsou v pořádku.
Nádraží Charbagh v Laknou má dobré spojení se všemi velkými indickými městy, jako je Bengaluru, Chennai, Kalkata, Delhi a Mumbai. Nádraží postavené v roce 1923 má 9 nástupišť, obsluhujících přes 250 vlaků, které odtud výjíždějí, končí tady nebo kolem této úžasné budovy projíždějí. Nádraží Charbagh je mistrovským architektonickým dílem. Jeho design je inspirován šachovnicí. Budova připomínající palác zahrnuje prvky rajputské, avácké a mughalské architektury. Laknou je nyní hlavním městem státu Uttar Pradesh. V 18. a 19. století bylo známé svou kulturou a uměním. Město, v němž je všechno dobře zachované, je známé jako město mnoha krás. Je to město ovlivněné architekturou muslimských vládců 18. a 19. století. Náhodou jsem do města přijel v měsíci Ramadánu, období modliteb a půstu, v 9. měsíci islámského kalendáře. Neexistuje lepší místo než Laknou ke zkoumání velkého sdíleného dědictví Indie a islámu. Celý měsíc se muslimové každý den postí, od východu do západu slunce nejí a nepijí. A potom v noci jejich bazary ožijí explozí barev. Setkávám se s mladým muslimem, doktorem Abduláhem, který mě zve na oslavu přerušení půstu do své místní komunity. Během postního měsíce se muslimové z celého města po západu slunce scházejí k přerušení svého půstu. Ženy sedí na setkání k přerušení půstu odděleně od mužů a jsou zahalené do nádherných tradičních šatů. Půst je za zvuku modliteb přerušen konzumací sušeného ovoce. Začíná se datlemi. Začíná se datlemi? Ano, datle jsou bohaté na energii, kterou musíme dostat do těla. A mají všechny živiny, které tělo potřebuje. Po přerušení půstu a dalších modlitbách začíná hostina. Páni, další? Ano, jídlo si všichni užívají. Hostina, ano. Vlastně od Boha je to požadavek. Jak těžký byl pro vás dnešní půst? Bylo to moc těžké, protože bez vody jsou to těžké chvíle, když přitom musíte dělat svou každodenní práci. Rozumím, nutí vás to myslet na Boha. Tak jestli. A nejsou to jenom komunity, které po svém oslavují. Je to celé město. Je 9 hodin večer a vypadá to tady jako uprostřed dne. Je tady tolik lidí. A takhle to pokračuje až do 4 do rána, každý den po celý měsíc. Jako kdyby se museli nacpat, aby se zítra zase mohli postit. A zítra večer tohle všechno vypukne na novo. A potom zase půst. Tak to pokračuje celý měsíc, je to šílené. Snahou tady je, aby všechno bylo krásné, ale dostupné. Takže všechny tyhle módní boty nestojí ani dolar. Dobře? Ať lidé utrácejí, ať lidé nakupují a cítí se jako boháči. To je oslava. Když se snese noc, všechny muslimy nejvíc vzrušuje vychutnávat si své oblíbené jídlo. Jo, tohle je moje oblíbená činnost, sníst to. Tohle je hovězí pasanda, což je tradiční jídlo podobné kebabu. 4 hodiny maso marinují ve všech možných druzích koření a potom je grillují. Voní to dobře. Chutné. Velmi křehké, chutná mi to. Výborné. Děkuju. Co Ramadán pro mladé muslimy, jako jste vy, tady v Laknou znamená? Ramadán, žádné jídlo, žádná voda, žádné kouření, žádný sex. Abstinujete od všech takzvaných potěšení, abyste byl blíže k Bohu.
Je to stav, v němž se očišťujete. Tak jako když očišťujete svoje tělo, očišťujete svou duši. A také si uvědomujete, jak se cítí někdo, kdo má méně štěstí. Pomáhá vám to vytvořit si soucit s bližním. Příjemné je to zvláště v horkém letním dni, jako je tento. Je to vyčerpávající, ale když máte víru v Boha, zvládnete to. Líbí se mi představa, že se zapojí všichni. Je to vážně krásné. Lucknow je známý těmito ruinami nazývanými rezidence. Byla postavena v roce 1667 obchodníky východoindické společnosti a v roce 1857 se stala sídlem britského zmocněnce. Jedním z nejznámějších povstání, ke kterým došlo během britské koloniální vlády, je vzpoura domorodých vojáků známých jako Sepojové. Povstání Sepojů, ke kterému v roce 1857 došlo právě tady, zastihlo Brity naprosto nepřipravené, protože byli slepí k neklidu, který způsobovalo rychlé zavádění jejich přímé nadvlády nad 2/3 indické populace. Tohle povstání je známé jako první válka za nezávislost. Setkávám se s historikem a spisovatelem Rošanem Takým, abych se o povstání Sepojů dozvěděl víc. Jak se Sepojové vůbec s východoindickou společností zapletli? Britská východoindická společnost začala rekrutovat domorodé obyvatele jako vojáky, aby zde udržovali pro obchod nezbytný pořádek. V roce 1748 se k ní přidala i britská vláda. A nakonec indičtí vojáci převyšovali evropské vojáky v poměru 10:1. 10:1? Takže Indové mohli Angličany svrhnout už mnohem dříve? O 300 let dříve, než se skutečně vzbouřili. Co tedy vedlo k revoluci? Bylo to náhlé napětí? Jedním z důvodů byl nízký žolt vojáků. Nedostávali patřičně zaplaceno. A druhým důvodem byly nové sumky, které vojáci dostali. Říkalo se, že ty sumky jsou vyrobeny z prasečí a kravské kůže. Kráva je pro hinduisty velmi posvátné zvíře. A prase je pro muslimy nečisté zvíře. Museli do nich kousat a pak to dávat do pušky. To bylo pro obě komunity nepřijatelné. Jistě, nejenom, že bojovali za někoho jiného, nyní byli nuceni dělat věci proti své víře. A tak si řekli, že čeho je moc, toho je příliš a vzbouřili se. Ano, a tak náhle vypukla revolta. Z malé jiskry vznikl požár. Místu, kde sedíme, se říká rezidence. Její obyvatelé byli indickými vojáky obleženi. Jak dlouho to trvalo? Asi 80 dní. A během u něch 80 dní bylo zabito přes 250 lidí. Cílem bylo přemoci lidi, kteří žili v rezidenci a byli loajální k britské východoindické společnosti. Brity to velmi vyděsilo a tak přišli s velkou armádou, rezidenci obsadili a její obyvatele osvobodili. A odvezli je na bezpečnější místo. Během následujících 6 měsíců byla vzpoura potlačena a za další rok Britové svou moc obnovili. Avšak vzpoura Sepojů vyslala Britům jasný vzkaz. Moje cesta po Indii pokračuje z Lucknow do hlavního města Indie Dillí, kde se blíže seznámím s fungováním britské nadvlády. Vagony pouze pro dámy nebyly standardem železnice zděděné po Britech. Ve skutečnosti byly široce zavedeny teprve v 90. letech 20. století jako důsledek zvýšeného cestování žen vlaky, když vstoupily na pracovní trh. To vedlo k většímu počtu stížností na fenomén takzvaného obtěžování očima, což je eufemismus používaný v Indii pro sexuální obtěžování na veřejnosti. Jsme tady kvůli bezpečí, ale bezpečně se necítíme. Muži se sem vnucují. Když stojíme u dveří, odstrčí nás stranou a do těchto vagónů vlezou. A když stojíme, zastrašují nás. Začínají se nás dotýkat, což nás hodně rozčiluje. Ten problém se zvětšuje, místo aby se zmenšoval. Nikdo nám nepomůže.
A proto volíme vagón pro dámy, kvůli bezpečí. Některým ukradnou šperky, peněženku, mobilní telefon. Kdyby tady byli policisti, žádný muž by si nedovolil vejít do dámského vagónu. Necítíme se bezpečně, sedíme tady, protože jsou zde další ženy. To činí naši cestu o maličko bezpečnější. Nikdo je nikdy nezastaví, není tady žádná stráž a nikdy se nic nevyšetřuje. Indie nedávno v Dillí, Mumbai, Kalkatě a Chennai zavedla 8 vlaků pouze pro ženy s cílem poskytnout bezpečí a pohodlí rostoucímu počtu pracujících žen. Tyto vlaky zaznamenaly mezi jejich pasažérkami velký ohlas. Myslím, že ve společnosti, v níž tradičně dominují muži, je absence mužů asi hodně osvobozující, že? Ano, ano. Bože, to je vedro. To je žár. Na dlouhé cesty indické dráhy nasazují klimatizované vagony a lůžkové vozy, v nichž se za horkých dnů vyplatí zajistit si místo předem. Moje cesta z Laknou do Dillí trvala přibližně 9 hodin. A konečně jsme v Dillí. Páni, koukněte se na to. Hlavní město Indie, jedné z nejstarších civilizací na světě. Úžasné. Nemůžu se dočkat, až je prozkoumám. Nebyla to špatná cesta. Nevím, jak bych to zvládnul bez klimatizace, protože je vedro. Nádraží v Dillí je třetí nejrušnější a jedno z největších v Indii. Na svých 16 nástupištích obsluhuje přes 300 vlaků a přes 500 000 cestujících denně. Obrovská populace asi 17 milionů obyvatel je různorodá, ale dominují Hindustánci. Je to největší obchodní centrum severní Indie a jeho historie, co by hlavního města, ovlivnila jeho kulturu. Díky této skutečnosti se ve městě nachází mnoho významných památek, jako je například Červená pevnost. Dillí je jedno ze služebně nejstarších hlavních měst a také jedno z nejdéle osídlených míst na světě. Je to město, které bylo postaveno, potom zničeno a potom opět několikrát přestavěno. A to proto, že nájezdníci, kteří subkontinent plenili, si uvědomovali strategické umístění města. Město je také sídlem prezidenta. Rozhodnutí postavit v Dillí rezidenci pro britského místokrále bylo učiněno poté, co bylo v roce 1911 rozhodnuto přesunout hlavní město Indie z Kalkaty do Dillí. Byla postavena proto, aby potvrdila trvalost britské nadvlády nad Indií. Jenom málo rezidencí hlav států na světě se vyrovná této. Prezidentskému paláci Rashtrapati Bhavan, pokud jde o její velikost, rozlehlost a okázalost. Jenom si to představte. Někdo k vám přistoupí a řekne, pane, váš nový domov, všechno je vaše. A je k tomu i zaměstnání. Budovy patřící k sídlu místokrále, které je nyní známé jako Rashtrapati Bhavan, byly navrženy sirem Edwinem Lutyencem, jenž bývá považován za největšího britského architekta své doby. Na rozdíl od tradičnějších architektů před ním, se Lutyens nechal inspirovat různými vlivy místní a tradiční indické architektury. Po získání nezávislosti byl palác britského místokrále přeměněn v rezidenci indických prezidentů. Prvním prezidentem Indie, který rezidenci v roce 1950 obsadil, byl doktor Rajendra Prasad. Odtud chránil, bránil a sloužil ústavě Indie. Abych se dozvěděl, jak se Britové stali vládci tak obrovské země, setkávám se s historikem na penzi R.V. Smithem. Prostě přicházeli jako obchodníci. Nebyli úředníky nebo vojáky. Přišli obchodovat, nikoli vládnout. V zemi tehdy vládl chaos. Nemůžete obchodovat, když je všude příliš násilí a problémů. V takových podmínkách nemůžete obchodovat. Britové chtěli klid a proto se do indických záležitostí pořád vměšovali. Tehdy měli lidé kdekoliv rádi pořádek a viděli, že Britové by mohli nějaký pořádek zavést a tak jim nikdo neodporoval. Britové zde našli ideální podmínky pro expanzi.
začali expandovat a nakonec se britská nadvláda stala realitou. A jak do celkového obrazu zapadají železnice? Brzy poté se v Anglii staly oblíbenými železnice. Britové uvažovali o experimentálním zavedení železnice v zemi tak velké, jako je Indie, protože tak by mohli vojáky a úředníky dostat na místo určení rychleji. A také by v místních podmínkách mohli lépe uplatňovat právo a pořádek. Ironicky železnice pracovaly také proti Angličanům. Napomohly nezávislosti Indie. Ano, protože bojovníci za svobodu mohli železnice využít a na různých místech Brity zatlačili. Ale celkově měla Indie ze železnice takový prospěch, že po odchodu Britů bylo pro novou vládu snazší jimi vybudovanou železniční síť rozšiřovat. Rozpad Indie v srpnu 1947 rozdělil bývalou britskou kolonii na Islámskou republiku Pakistán a Indickou republiku. Před získáním nezávislosti byly vztahy mezi hinduisty a muslimy mírumilovné. Avšak po získání nezávislosti vypuklo násilí, které je přítomné i 80 let později. V další etapě své cesty budu cestovat z Dillí do Amritsaru v Pandžábu. Před rozdělením vedla tato historicky důležitá železniční linka až z indického obchodního centra Mumbaje do konečné stanice v Péšaváru, který nyní patří Pakistánu. Po rozdělení byla zřízena tzv. Redcliffova linie, která dělí Pandžáb na indickou a pákistánskou část. Město Amritsar zůstalo v Indii a Lahaur připadl Pákistánu. Na obou stranách lidé spěchali, aby se dostali do té správné části, nebo byli svými dříve přátelskými sousedy přinuceni své domovy opustit. Nejméně 10 milionů lidí uteklo na sever nebo na jih podle toho, jakou víru vyznávali, a přes 500 tisíc bylo zabito. Vlaky jezdící právě po této trati plné uprchlíků z obou stran napadali militanti a masakrovali tisíce cestujících. Setkávám se s profesorem Sukhdevem Singhem Sohalem, abych zjistil, proč k těmto nepokojům docházelo. Způsob, jakým se Britové snažili sdělit tu zprávu, že odcházejí, také vyvolal strach. Britové jednou ze země odejdou. To byla ta zpráva. Takže než odešli, chtěli se ujistit, že mají systém vlády v pořádku. Ano, zvláště muslimové. Muslimové chtěli, aby bylo jasné, kdo povede zemi. Potom se rozhodlo, že bude lepší, když muslimové budou mít vlastní stát. A z tohoto důvodu byl z Anglie vyslán Redcliffe, který sem přijel a ve skutečnosti s ním nikdo nespolupracoval. Byla vydána instrukce, musíte dělit. Tak nebo tak, musíte dělit. Pandžáb se stal místem plným napětí. Když jsem byl malý, můj dědeček a babička mi vyprávěli, k čemu tehdy došlo, jak její rodina žila v Pákistánu a jak byli vyhnáni a jak museli utíkat jako o život, protože to do druhé země neměli daleko. Za jedinou noc bylo zmasakrováno 10 tisíc lidí. Moje babička mi říkala, že byla svědkem znásilnění několika děvčat a zabíjení dětí. Když tento vlak jezdil až do Lahauru, všichni naši hinduističtí bratři ve vlaku byli pozabíjeni. Muslimští farmáři začali zabíjet hinduisty a hinduisté a sikhové začali zabíjet muslimy. Redcliffe si tehdy uvědomil, že dělá něco nepřirozeného. Rozděluje města, rozděluje řeky, rozděluje komunity. Když byla na mapě načrtnuta hranice, nikdo nevěděl, kde je. Nikdo to nevěděl. Prostě zmatek. Ano, všude. 5 až 10 kilometrů od Redcliffovy linie vládlo násilí. Tak to je on, Amritsar. Konec tratě.
Před rozdělením bychom mohli jet až do Lahauru v Pákistánu. Je těžké uvěřit, že všechny ty masakry se udály od tohoto místa na dalších 25 kilometrech. Amritsar je hlavní město Pandžábu a leží v severovýchodní části Indie. Po rozdělení země se město, spirituální domov Sikhů, ocitlo na hranicích Nové Indie. Jeho obyvatelstvo tvoří Sikhové a hinduisti, přičemž Sikhů je většina. Tvoří 60% populace. Sikhismus vznikl z hinduismu s objevením se náboženského vůdce a sociálního reformátora 15. století v Pandžábu Guru Nanaka. Jedním z podněcujících incidentů za vlády Britů je amritsarský masakr, také známý jako masakr Jallianwala Bagh. Tohle je park na památku masakru Jallianwala Bagh, ke kterému zde došlo 13. dubna 1919, kdy tohle místo bylo plné místních rolníků slavících žně, Sikhů. Byla zde také malá skupina demonstrantů, nenásilně protestujících proti uvěznění dvou jejich vůdců Brity. Generál Reginald Dyer náhle povolal 50 gurků a nařídil jim do všech střílet, dokud nedojdou náboje. Byl svátek Baisakhi, na který se zde shromáždil velký dav. Mezi oslavujícími byl i můj dědeček. V 5 hodin odpoledne přišli Britové a uviděli tady davy lidí. A bez varování spustili střelbu na všechny. Mého dědečka zastřelili. Bylo vystříleno 1650 nábojů. K tomuto číslu se došlo podle pozbíraných prázdných zásobníků. Indický národní kongres odhadl počet obětí na 1500, přičemž tisících zemřelo. Stále zde můžete vidět díry po kulkách. Mnoho historiků se shoduje, že ke konci britské vlády v Indii vedly dvě události, a tohle jasně byla jedna z nich. Ta druhá událost byla vzpoura sepojů v roce 1857. Nemůžu si pomoct, ale myslím na to, že každá dešťová kapka je metaforou pro kulky, které tady pršely a všechny v parku vyhladily. 1000 lidí bylo najednou pryč. Amritsar je také známý pro svůj zlatý chrám, první zastávku většiny návštěvníků, kteří sem přijedou. V 16. století ho založil guru Arjan Dev V. Tento obrovský bazén obklopuje dvoupatrovou budovu z mramoru, která se pro komunitu stala zdrojem inspirace a cílem poutí. Tohle místo každý den navštěvují tisíce věřících. Říkají, že když se tady v bazénu namočí, získají nesmrtelnost a duchovně se očistí. Zlatý chrám je i dnes Sikhy považován za nejvýznamnější ze všech jejich svatyň. Amritsar leží blízko hranic s Pákistánem a nedaleko úpatí mocného horského pásma Himaláje. Britští železniční stavitelé nepostavili tratě jenom proto, aby se dostali dále do impéria, ale také proto, aby unikli indickému vedru. Napříč zemí bylo postaveno 5 malých úzkorozchodných železnic, které vozily lidi z rozpálených plání do chladných hor, do takzvaných horských stanic. Údolí Kangra není jenom jedno konkrétní místo, je to celý region, který se rozkládá mezi horstvem Himaláje na severu a posledními kopci na jeho úpatí na jihu. Mířím do města Joginder Nagar po této úzkorozchodce, která je z 5 železnic britské Indie nejmladší. Britové ji postavili v roce 1925 a v roce 1929 po ní začali jezdit taky. Od té doby hraje důležitou roli v hospodářství tohoto regionu. Tak jo, vypadá to dobře. Na poslední úsek své cesty nasedám v podhůří Himaláje na jednu z horských železnic britské Indie z Kangry do Joginder Nagaru v Himachal Pradeshi. It's
Je to tady tak uvolněné, jako kdybyste si tady mohli dělat, co chcete. Připomíná mi to staré časy ve školním autobusu. Britové položili 166 kilometrů kolejí této tratě, aby spojovala všechny důležité železnice a náboženská centra Kangri. Cesta poskytuje pasažérům pohled na zelená pole a úžasná panoramata hor, aniž by s nimi vlak každých pár minut házel. Je to zajímavé. Jsme v horách, kde se trať hodně kroutí, a přesto máme takový pocit, jako kdybychom jeli spíše po přímé trati. A přitom to tak není. Je to vážně úžasné. Protože jsme v Indii v období monzunů, počasí se může kdykoliv drasticky změnit. Vážně si tuto cestu užívám. Je to příjemné a okouzlující být ve vagonu se všemi těmi... Většinou jsou to dělníci, imigranti cestující za prací. Mám však trochu obavy, že tato trať v údolí Kangra není v moc dobrém stavu, že ji indické železnice posledních 70 let zanedbávají, když se rozhodli nepředělat 160 kilometrů úzkorozchodné tratě na širší rozchod. Lokomotivy také potřebují opravy. Vagony potřebují opravy. Tady prosakuje voda a hodně součástí se už vůbec nevyrábí. Kdyby se tedy něco stalo, byla by to škoda, protože by to mohlo znamenat konec všeho. Himalaj je těžko dostupný, táhne se tisíce kilometrů a oplývá mimořádně rozmanitou přírodou. Pokud toužíte po nenásilném, klidném a pozoruhodném zážitku z Himaláje, potom je pro vás Himachal Pradesh to správné místo. Údolí Kangra je bohaté na ty nejvíc okouzlující scenérie. Přijel jsem do Himaláje, kde je příjemně chladno, mokro a svěže. Lepší než indická léta. Tohle je krása. Nemůžu si stěžovat. Je nemožné představit si tuto zemi bez železničního systému. Vlaky zde nejsou pouze dopravními prostředky, jsou způsobem života. Je pravda, že tyto tratě postavili Britové, ale jsou to Indové, kteří využívají jejich potenciál na maximum. Dokázali sjednotit rozmanité oblasti své obrovské země a potom ji stabilizovat za pomoci svého zděděného železničního systému. Indické železnice jsou odolné, ale otázka zní, zda jsou odolné dostatečně, aby vyhověly požadavkům stále rostoucí populace. Odpověď zná pouze čas. Ve studiu Espro Alfa CZ AS vyrobila FTV Prima společnost s ručením omezeným v roce 2014.